košmárku. Dostal jsem dopis. Dopis? A kdyby pro každé psaníčko měl člověk tropit takovou lamentaci? No jo, jenže já dostal dopis od čerta. Tak. No a přišlo to se vším všudy. Nejdřív to tu zavonilo po síře, pak trochu kříslo, svyklo, blízklo se. A měl jsem dopis v ruce. A co vám píše čert? No, drzost, nad drzost. Jen si to poslechni. Rytíři, hroznato, dnes večer si přijdu pro tvoji schovanku rozárku. Příští pondělí se totiž u nás v pekle budou čerti ženit a já ještě nemám nevěstu. Ustroj slečnu rozárku do nějakých tmavých šatů, aby se mi neumazala cestou pekelnými komíny. Čert! To je mi nadělení. No, zlostí bych se rozkočil, všiml si z kašpárku. Vždyť ten čert mi v tom dopise týká. Nějaký umazaný čert a týká mě, znešenému rytíři Hroznatovi z Babince, no. A umaže mi hrát a týká mi. A hodne se rozárku. Hlavně to by vás mělo mrzet. No, vidíš, no. I vlastně to by mě taky mělo mrzet a... No, zkrátka mám vztek a nevím si rady, no. No, no. A teď poraď kašpárku. No. No, hola. Kam utíkáš? No, pro nějakou radu, pane rytíři. Do zbrojnice. Tam je meč dvouručák. Má dobrého čtvrt centu. Jášku, pane rytíři, bude vám na čerta dobrý. Mně? To si klidně zase můžeš sednout tady na tu stoličku. Kdo si myslíš, že já jsem? No, rytíř. Rytíř? Pan Jeroným Hroznata z Babince. Znešený pán. Znešený pán a žádný trabant, který by měl chuť potýkat se s čertem. Tak já myslel, že to patří k věci.